to představení, které jsme si pro vás připravili na našem lyžáku. Ale, jelikož jsme nečekali, že budeme hrát i pro školu, tak jsme si pro vás připravili nový inovativní systém, který jsme pojmenovali cedule. A tady jsou. A když se ukáží tyto cedule, tak všechny děti mladší tohoto věku si musí zacpat uši a zavřít oči a neposlouchat na krátkou chvíli. Jestli nějaký rodiče najdou svoje děti, jak neposlouchají tyto pravidla, tak jim prosím pomožte. A to je vše pro naše varování. A pokud ty děti nekoukají, cože? Pokud ty děti nekoukají, i tak. Za devatero hrami a devatero řekami byl krásný hra. A princezna. Ale po těchto pohádkách už jsme slyšeli příliš mnoho. Čic, suši, tak my jsme ještě nehráli. A tak my můžeme se pro vás, takže jsme si pro vás připravili jinou. Takže za devatero hroudami a devatero žumpami se nacházel malý lesík, ve kterém žilo 7 statných pas. Hejo, hejo, patře pasný sedlo, a Je taky. A co s tím uděláme, holky? Nevím jak vy, ale já tu dnešní neaktivitu chci vyléčit s párkem. Dobrou poledne. Co to vidí, jako ne? Vypasujte! Zmožené! A co to cítí nosík můj? Nějaký odpad, možná hnoj, spíš tvé nohy. Ale fuj! A co to slyší, Auško mé? Teď můj chrapot, sousedé. Co to všechny děláte? Práci žádnou nemáte? Ale máme, Karkulko, jen tu spíme nakrátko. Pak si trošku zdáhneme a na pracách si zajdeme. Na pracách si zajdete? A práci tam najdete? Řekla z práci, Karkulko, ne, já bol ti malinko. Přineseme popol. Co to myslíš pošičku? Jenom zlatou rybičku. Si přání usplnila. Tak se mi na grill hodila. A můžu taky ochutnat? Jestli chcete rybičku, sežeňte si prácičku. Já už jídlo sám. A vlka jsem sežrala. Ještě rybku sežeru a pak se z toho... No, ale roste vy. Musíme na 7 statných trpaslic. A já jsem... Bordel je a zrovna něco přepadlo, takže tady jsem na latrině se zátkou. Mé jméno je Smrdel. Jsem to ksící, je. Mě, říkejte mě. Skládka slava. A já se Smogína. No, ale kde má tu sedmou? Seštička čištotka. Jsem si ho již před lety. Byla to velká ztráta pro nás, pro všechny. A kdo jsi vůbec ty, ženština? Já jsem Karkulka. Zelená Karkulka. Proč zelená? Proč je ta červená? No dovol. Jsi žádná komunistka. A co tu vůbec děláš? Usilá mě král Borsík. Tady jsem stav zdejšího lesa. Co máte asi za problém? No, jak bych to recentně řekla.
Prý tu máte bordel. Ha, cože? Bordel? Tak my? Tak to teda ne? Že jo, bordel je? Právě, zvládlo slovo. No vidíš. Vidím, vidím. A co pak vám vůbec nevadí? Když jsi takové toxické prostředí? Vůbec ne. A proč by jako mělo? Co pak vám vůbec nezáleží na ekologii? Eko co? Ekonomii. Ekofony. Eko ko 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 kokotině. Tak věda, panda nechtělců. Dejte mi chviličku. Ekologie se užívá v několika významy. Původní význam u ekologie je biologická věda, která se zabývá vztahem organismu a i prostředí se vztahem organismu na záhle. Tento vědný obor tak nazval a definoval Ernest Haeckel. Ty jsi hacker? Na! Je nějaká eko blabli ukradena. Jak to můžete říci? Když to týká všech obyvatel této planety. No a tak a teď co oni? My se potom přidáme. Možná. No, to říkají všichni. Ale nikdo nechce začít. Proč bychom měli zrovna začínat my, že jo, holky? Protože právě vás se týká globální oteplování. Globální! To je největší! A nejhloupější! A nejgigantičtější! A nejneobhospodařovávatelnější! Pít! Tomo! A od koho to tak jistě víte? No, pracujeme v Vánocích. Koho myslíš, že pracujeme v Vánocích? U Santy? Klauze. U Santy Klauze? U ex-prezidenta Klauze, ty hlupa. No jenom, že kde je ten Klaus? Na Moravě. Bez hradu? A bez prezidentství. A já jsem tady. A teďka to bude po mně. Nástup! Vyrovnat! Pozor! Bojí se smrti? S tím to prohlašuji. Úklid lesa za zahájený. Co? Už máte uklizeno. A roz! Uklizení je kravina. A ty to dobře víš. Jestli to chceš čisto mít, sama si to uklidíš. Do předpisů přijdou čeká zákonu. Kde se jste popisují pravomocí? Ty však toto ignoruj a nutíš nás pracovat. O to ti teď odmluvím, že budeme stávkovat. Já bych ráda pracovala. Velmi jsem se těšila. Bohužel mi všechno bylo nějak krátká. Ale co jsi zlomila? Já bych chtěla uklízet, ale či mám za netadí, mám to už to vytvávat. Tak to ani náhodou. Nešpete mě trpaslice. Jste jen hloupé příživnice. Budete to uklízet, nenechte se pobízet. Dobrá, mladá dámo, do uklidu se pustíme. Nás však uspospírá, když už tvůj pohled. Jestli se však otočíš, odstrach nás, prostíš. My se bátí nebudeme a do práce se jen požereme. Dobrá, trpaslice. Možná pravdu máte. Já se tedy otočím a vy se do úklidu dáte. Jen se pěkně otáčej, my už na to půjdeme. A dříve než se naděješ, potvejš, půjdeme. Už jsou celé unavené.
jsou celé zadýchané. Slyším, jak velká olovená vesvíra. Když se máme dobrou náladu, když se všude pro nás tak veselé pískají. No jo, asi už je vyhládlo. Dali by se svačinku. No jo, už ty jste slyšet. Asi už mají klid. Budice! Na toho nemám. Poslouchala jsem ty vaše trapné básničky a sama jsem musela odpovídat ve verších. Ale tím je teď konec. Haló? Jsi to ty? Sněhurdne? Za chvíli je tady. Sněhurka je. Velké vzácný skvost. Je čistá jako nevinnost. Bílá je čerstvě napadaný sníh. A to nejsi ten v prasích ulicích. Zatímco ona tvrdě pracovala a bez dozoru vás tu ponechala, vy jste si tu klidně užívali. A na uklízení jste se úplně vykašlali. Až sem přijde nejspíše něco jako... Co se to tu děje? Do lajny vás postaví a navkáme vás do prr... Do práce. Už slyším v dálce přicházet. Jako jarní vánek do tloukou letí. Jenž jarní květ, co zachrání tento svět. Je pero nebo kilofat gum? Tak ty kráso! Tyhle, z jaký popaně se to vytáhá? Ale co mě podrž? Co to chce? Ten transvestita! Já jsem chceš říct plesnivá? Ne, zelená. Já mám doma plesnivý chleba a ten je taky zelený. Jsi plesnivá, kapíš to? Co to se stalo, Sněhurko? No, jak bych to řekla. Prostě jsem si zašla za babkou pro perník. Povidlovej? Že tam meleš, pro perník. No a když jsem tam jako takhle zašla, tak se mnou vsadila, že neblezu na lopatu, kterou měla u pece. A jak to dopadlo? No vyhrála jsem. Ale když jsem konečně z té pece vypadla, tak už jsem mi zbyla jenom popelka. A co tu teda chceš ty, zelenáči? Promiň, ale jestli jsi z toho nevšimla, tak já jsem dívka. Já ne. Co tu chceš? Přišla jsem to sem vyčistit. Takže zlodí. Ne. Ekoložka. To je jasný. Myslela jsi, že to můžeš, tyhle hloupé příživnické nepracující trpaslice? Ty se vydělá jenom srandu. Tak dobře, propíchni, co chceš. Domluvte trpaslicím a uklejte tady. Takže vám se prej nechce uklízet? Vy nevíte, kam to patří? Nevíte, kam, co to a co to patří? Tak já vám ukážu, kam to patří. Tak, a je uklizeno. Aros, tohle já nebudu snášet. Haló? Ano, ZHN, prosím. ZHN. Co? ZHN. Jsi v
Zadrvadel ničení, ty retarde. Ahoj, já jsem pošťák Ondra, jsem pro tebe. Jste paní Karkulka? Ano, to jsem. V tom případě tu mám pro vás jeden takový balíček. Ale nejdřív se musím ověřit, jestli jste to opravdu vy. Tak nějak, taková kontrolní otázka. Měla jste intimní vztah s těmito osobami? Prince Krasoň, dlouhý, široký, bezprozračný, velký Honza, Jeníček i Mařenka. Mařenka! David Beckham, celý český národní fotbalový tým. Zelený! Stefanek a Maxi Pesvík. Maxi Pesvík! Řeknu vám, postel jako dřevus. No, to mě nezajímá, ale tady máte balíček. Prosím, tady podpis. Tady číslo, prosím. Děkuju. A, na shledanou. A teďka je to moje. Máme v tomhle 21. století ekolog, každý nosí baťušky detektora, vyhazuje věci do smíšenýho a nic nedělá. Tohle nejde.